Začátek června je každoročně spojen s oslavou Dne dětí. V rámci akce Děti dětem, školy školám se sešli žáci lučínských škol v místním kulturním domě. Středisko Kulturní dům připravilo pro žáky ze základních škol ve spolupráci zároveň s nimi, to znamená se třemi základními školami, takový program. Pro toto zábavné odpoledne si děti připravili mnoho scének a vystoupení. Přibližně tady vystoupí zhruba asi 100 účinkujících, což je fantastické, děti se baví, je to skvělá atmosféra. Představili se zde například malí vodníci, začínající zpěvačky či nadané mažoretky. Všechny přítomné pak rozhýbaly různá taneční vystoupení. Tento den patřil výhradně dětem a ty si ho se vším všudy užili. Lučína, Markéta Jeníková.